Pokud jste právě teď, přátelé, přišli k televizním obrazovkám, tak vězte, že sledujete víkendovou snídaní. My jsme moc rádi, že se koukáte a velkou radost také máme, že za námi přijela až z Plzně. Je to tak. Slečna Adamcová, říkám to správně. Petro, vítejte, dobrý den. My jsme se oblékli. My jsme se oblékli za finanční poradce, přátelé. Takhle jsme si mysleli, že vypadají, ale tohle je takhle skutečná finanční poradkyně. Kdy to tak začalo u vás, že budete radit přes finance, Petro? Tak začalo to už před pár lety, když jsem studovala ekonomku, na kterou jsem se potom vykašlala a odjela jsem do Indonésie dobrovolničit. A když jsem se vrátila, tak zrovna začal covid a přemýšlela jsem, co dál, a našla jsem vlastně jeden inzerát, na který jsem se přihlásila a vyšlo to, no. Co na tom inzerátu stálo? Otevíráme novou kancelář, hledáme do ní nový finanční poradce. Vy jste finanční poradce a máte vlastně, bo pomáháte lidem i přes Instagram. Samozřejmě, že jsme se s Honzou k vám dívali, ten Instagram se jmenuje Peníze nebo život. Vy si to včera zkusili, před chvilkou taky. A Danuška volala život. Co vy radši, život nebo peníze? Tak ideálně jako obojí. Ale v Indonésii tam se žije trošku skromněji než v Evropě. No. Tam jsou ty standardy úplně jiný, jsou tam i hodně velký finanční rozdíly. Některý lidi si vydělávají třeba tisícovku za měsíc, některý lidi třeba 20 tisíc, jsou tam ty rozdíly hodně velký a člověk se najít třeba za 20 korun. A vy jste zkusila taky experimenty i u nás. Opravdu s minimem. Kolik je minimum? Kam až jste došla? Tady v tom roce životní minimum je 4860 korun a zkusila jsem se to během února s tím, On je nejkratší ten únor. Pokračujete i teď v březnu. Jak se s tím minimem dá žít? Pozor, už není suchý březen, že? Je to tak. A musí to prodraží. Člověk musí hodně experimentovat a nějaké věci si odpustit. Rozhodně nejde stají s tím minimem chodit každý den do restaurací, což jsem třeba dělala jako předtím v lednu. Člověk musí plánovat, vařit, přemýšlet vlastně nad každou korunou, kterou utratí. A vy bydlíte ve stanu teda v Plzni? Jak to mezi bezdomovci? Pozor, to na 4 tisíce, to přece asi nejde. To bylo mimo bydlení, ne? Je to mimo bydlení, protože životní minimum se do bydlení nepočítá. A energie? Energie se taky do toho nepočítají. Vlastně vy máte nárok na příspěvek na bydlení, do kterého se počítají i nájem, i energie na bydlení. Takže a co jste tedy do toho počítala? Počítala jsem do toho běžný výdaje jako jídlo, drogerie, oblečení, kafíčka, nějaká zábava. Takový ty běžný výdaje vlastně. Knížka? Knížku jsem si nekoupila, no. A třeba do divadla, do kina? Nešla jsem do divadla. Hledala jsem si zábavu jako jinou. Třeba vlakem jsem jela za 15 korun projít se okolo hradu Radyně. A hledala jsem různý způsoby, jak se zabavit i bez těch peněz. Třeba když cestujete stopem jedině třeba? Stopem jsem taky cestovala. Vlastně i v Ázii jsem stopovala a stopování je skvělý. Člověk pozná spoustu různých lidí a zažije zážitky, které by ve vlaku normálně nezažil třeba. Petro, dá se říct, že tedy jako radíte lidem, jak ušetřit, protože vy tam máte na svém Instagramu i takovou jako, myslím si, velmi dobrou radu, že bychom si za měsíc, ale no, nekoukej na mě tak, měli koupit jenom jednu věc. Ne, jednu kabelku. Jenom jednu věc. Ale počkej, Petra tam radí, i kabelka je věc. Je to tak? Je to tak. Problém u lidí je spíš ten, že oni nad penězma nepřemýšlí. Nějaký peníze jim každý měsíc přijdou a odejdou a oni vlastně vůbec nemají přehled, kam jim ty peníze odchází. Takže já se snažím s lidma tady to dát dohromady, aby v tom měli systém a mohli si koupit i věci, které jim dělají radost, ale zároveň, aby to dávalo smysl a mohli peníze ušetřit na nějaký třeba větší věci nebo větší výdaje. Od kolika let jste dostávala jako malá holčička peníze od Tyjo, nepamatuju si, ale dostávali jsme peníze na autobus a k tomu vždycky nějaký koruny jako navíc, takže nevím, kolik mi mohlo být, možná třeba 10 let mi bylo. Jste řekla hezkou věc, smysl a peníze. Za co máte pocit, že má smysl utrácet? Pro mě osobně to je třeba cestování, to mi dělá největší radost a ty zážitky, které díky tomu získám, tak jsou k nezaplacení, ale pro každého člověka to je něco jiného. Někomu dává smysl kupovat si knížky, někomu dává smysl investovat peníze do dětí. Záleží na každém člověku, co mu dává smysl. Myslím, že zatím nejlepší investice, moje investice, je do mě. Ne, do syna, či já jsem poslal tak jasně. Na studia a to si myslím, to se tak vrátilo. Vzdělání. Vzdělání. Vzdělání určitě. Do čeho vy jste nejlépe investovala?
Myslím si, že do toho cestování. No. Já jsem vlastně strávala půl roku v Indonésii, potom v rámci školy jsem byla i v Kyrgyzstánu, v Uzbekistánu, strávala jsem i měsíc v Portugalsku na archeologickém výzkumu. Takže za mě cestování je pro mě nejsmyslnější investice. Peťo, na vás se asi obrací i lidi, kteří nejsou schopni o tomto tématu žertovat. Mám pravdu? A kdo se na vás obrací? Ale vy to říkáte tak jako s úsměvem. No, tak jako tak mladá, krásná, tak proč by nebyla? Má v peněžence 4800 na měsíc. No, hrozný. A je happy. No. Jak se to dá? Ve finále jsem si uvědomila, že jak jsem měla omezený rozpočet, tak jsem získala takovou jakousi svobodu. Šla jsem do obchodu a nemusela jsem si vlastně nic koupit, protože kamkoliv jdeme, tak na nás hážou lidi reklamy, takový to, musíte si tady to koupit, abyste byli někdo. A vlastně jakmile jsem měla tady ten malý rozpočet, tak mě vůbec nic z toho netrápilo. To je taky hezký, vlastně být někdo. Nejste někdo tím, že si koupíte drahý hodinky. Nejste někdo tím, že máte obrovský auto. Jako ne, peníze z vás neudělá jakoby lepší lidi. Přesně tak, přesně tak. A to mě třeba štve i na současném internetu. Spousta influencerů propaguje nákupy z internetu, jak si kupují nový auta, nový kabelky, nějaký influenceři propagují i hazard. A vlastně to potom lidi, to lidem dává pocit k tomu, že když si tady to já nekoupím, co má ten influencer, tak jsem hrozně špatný člověk. Takže potom se třeba lidi zadlužujou, aby si koupili ty věci, na které nemají peníze. Mě by zajímalo, kdyby se influencerem stal Diogenes v sudu, na co by lákal ty svoje sledující? Na dřevo. On byl šťastný, neměl nic, neměl žádnou starost. No. A takhle se usmíval jako vy. Na dřevo, na počasí, na to by asi lákal. Já myslím, že by, kdyby chtěl být influencer, tak by určitě byl. Komu konkrétně radíte? Vybaví se vám nějaký konkrétní případ? Komu jste pomohla? Tak asi můj takový nejoblíbenější příklad byla vlastně maminka samoživitelka, která si musela vzít půjčky, aby utáhla svoji domácnost a starost o svoji dceru. A ty půjčky se potom dostaly do velkých výšin a měla vlastně splátku měsíční přes 10 000 korun. Tak tady s tím jsem jí pomohla, tu splátku jsme snížili na nějakých 5 000, takže teď má měsíčně o 5 000 korun navíc, který může právě investovat do spoření pro svoji dceru a i do svého vlastního spoření, aby se už domů nedostala do dalších dluhů. To je právě ten kolotoč, když se půjčuje na splátky, to se dostane to do takového víru a to většinou ty konce bývají hrozné. Teď máme 10. března. Kolik máte v peněžence? Ještě mi zbývá, myslím, že 3000 korun. A co jste si připravila za jídlo dneska? Do krabiček. No, dneska jestli jsem měla... nemáte hlad. Já vám totiž pak poradím. Počkej, co máte dneska, Péťo, v krabičkách? Ve vlaku jsem si dala bílej jogurt s granolou, s banánem a s arašídama. A cestu, nebo jídlo na cestu zpátky nemám. Nemáte. Tak doufám třeba, že něco tady dostanu. Tak já vám, Petru, poradím. Jestli teda nespěcháte, já nevím, kolik vám jede autobus nebo vlak, jestli nespěcháte, tak naše krasavice Besky je úžasná kuchařka a ona vám určitě dá najíst. Tak to je rada, vy? To budu moc ráda. To jsem poradkyně. Vy musíte každý den teda, děláte si účty? Z Plzně pan Miroslav Zikmund a on byl až chorobnej v tom, že si po každém dnu všechno se psal. Navíc si psal vždycky večer deníček. Děláte něco podobného, že děláte denně vyúčtování? Takovou sumáru. Už to mám takový modernější, mám aplikaci v telefonu, kam si každý ten výdaj zapisuju. Aha. A na konci měsíce mám krásný přehled, v jaký kategorii jsem kolik peněz utratila. A to doporučuji potom i lidem, se kterými pracuju, protože pokud my nevíme, kam ty peníze odchází, tak nevíme, kde můžeme ušetřit. Aha. Člověk si třeba myslí, že jídlo utratí třeba 5 000 za měsíc, ale potom, jakmile to všechno sečte, tak zjistí, že třeba utrácí 8 000. Co na to přítel? Podporuje mě. Tak, drží s vámi. No, tady tu šílenou výzvu nedrží. Byl z toho občas takovej smutný, že si třeba nemůžeme něco objednat, ale tady taky si víc vaří a tolik neobjednává, takže jako můj přítel je podporující. A kam až to chcete dotáhnout? Do června? Uvidíme, jako mám nějaké svoje cíle a vzhledem k tomu, že takhle šetřím, tak se ty cíle můžu naplnit mnohem rychleji. Co uděláte s ušetřenými penězi? Chtěla bych si koupit chatu, tam se přestěhovat a žít tam celoročně. Takže na otázku, chcete být milionářem, kdybyste hned věděla, co si za ten milion pořídit. Rozhodně. Tak milion. My vám moc děkujeme, je to sympatický nápad a doufám, že inspirujete ostatní, abyste šetřili. Děkujeme. Já taky moc děkuju. A co ty? Chceš to zkusit? Chceš být milionářem? No, Ivetka už mě nalákala na další pokračování. Chcete být milionářem, takže držte mi palce.